Takže kdo by chtěl tohohle drona vyhrát, tak musíte lajknout tohle video, nasdílet ho na váš Facebook a tipnout si do komentářů. Čau, zdravím všechny, tady je Vašek, no a další díl Slušný news. Úplně na začátek si připomeneme další contest, a to je Sport Life Jojo Contest, který se bude konat v Brně od 9. do 11. listopadu. Určitě ho znáte, původně to byl Enjoy, tentokrát se tenhle festival jmenuje Sport Life, takže Sport Life Jojo Contest. 9. v pátek je jenom trénink, 10. v sobotu budeme mít začátečníky, středně pokročilí X divizi a Best Combo, no a v neděli potom kategorie nejvyšší 1A pro freestyle a battle. Tak jdeme na videa. To první je od japonského jojera Shu Takada, který mu vyšel už oficiální release jeho signature joja Loop 2020. No a v tomhle videu vám ukážu, jak ho správně nastavit. Další video je od Artu, jmenuje se Redwoods, uvidíte v něm Tylera a Charlesa Haycocka. Jedou s novým jojem, který se jmenuje Quail a je to vlastně Grail, akorát že s malým ložiskem. Vyšlo taky video Fall 2018, který je od Angela z SF Jojos, no a ten v něm jede se svojí edicí Cadence. Další video je od Duncanu, a to od Duncan crew membera Tylera McCallumora. Tenhle týpek jede v tomhle videu s Orbitem, což je nový signature Tala Mordoka, a taky máme tenhle signature u nás v shopu. A nový video vydává i Cliff, v něm uvidíte Alana Herreru s novým jojem, který se jmenuje Metality, a video je fakt krásně natočený. No a do shopu nám dorazilo i docela dost nových jojí, tak se na ně podíváme. O tomhle jsme mluvili už v minulém díle, je to Beast by Petr Kafka. Peťan celý tohle jojo navrhoval a zařizoval i výrobu. Jojo má hodně unikátní konstrukci, má totiž tělo z hliníku, no a okraje jsou potom z plastu. Má super fingerspin hub, no a mně osobně se hodně líbí to balení. To je fakt originální, jojo se jmenuje Beast, obal připomíná klec, myslím si, že je to docela cool nápad. Od Jojo Factory dorazilo ještě 888 GT, který se releaseovalo teď 2. listopadu. Je to taková retro vzpomínka na 888, tohle legendární od Jojo Factory, akorát má maličko modernější provedení, má hubstacky, undersized rozměry a je fakt super. Já si s ním hážu fakt rád. Do shopu se nám dostalo i pár těchto VIPů, který se vydali na český jojo mistrovství, rozdávali se při registraci pro všechny jojery. Na akci se taky dalo koupit. No a tohle jojo zase na jedné straně má logo mistrovství, na druhý nápis Jojo mistrovství České republiky. VIP je neresponsivní, má v sobě konkávní ložisko, no a za tu cenu je to super jojo. No a pokud jste na mistrovství nebyli a chtěli byste si koupit tričko z tohohle kontestu, tak ho u nás v shopu najdete taky. Tady je první varianta s logem na prsou, na druhé straně na zádech jsou hlavní sponzoři, kteří tuhle soutěž podpořili. Ta druhá varianta je tahle fotka od Davida Stejskala, na který najdete Prahu a Tonyho Šece. No a ze zádu, takhle na zádech, je logo Jojo mistrovství České republiky 2018. No a když už jsme u toho Jojo mistrovství České republiky, tak si ho zrekapitulujeme. V kategorii 1A pro obhájil titul Michal Malík a stal se tak již po třetí po sobě mistrem České republiky. Na druhém místě Kuba Velek, myslím si, že všechny překvapil a Kuba se tak stal vícemistrem České republiky. No a na třetím místě člen našeho týmu Petr Kafka, který ukázal, že rozhodně ještě nepatří do starého železa. Peťan soutěžil i v kategorii 5A, kde vyhrál Viktor Kolár, ale Peťan byl hnedka druhý a tím pádem jako Čech se po 11. stal mistrem České republiky v téhle kategorii. V kategorii Open, která byla hodně našlapaná, dorazilo hodně cizinců, tak vyhrál Jakub Pláder, který převedl fakt neskutečný freestyle a hodně jsme zvědaví na to, jak si Kuba povede na Evropě. Na druhém místě byl Remy Svíčková Baskin z Ameriky, který byl speciální host tady pro ten contest. Třetí Bulhar Konstantin Tudžarov. Kategorie Royal pro jojery, který jojou více jak 10 let, neboli pro vysloužilý jojery nebo jojery v důchodu, byla fakt nabitá, hodně sledovaná, asi hřeb celýho dne a vyhrál jí Vašek Chroutil s fakt dobrým freestylem. Women divize neboli dámská divize, tak tu ovládal Verča Kamenská s velkým bodovým náskokem. Kategorii 1A junior vyhrál Samuel Veselý a tenhle týpek měl fakt hezký freestyle. Doufám, že sama uvidíme příště už v pokročilejch. Kategorii 4A neboli offstring, tak tam se stal novým mistrem Kuba Dolej z Duncanu, který těsně porazil Františka Procházku, který tak neobhájil svůj titul. V double handy divizi, která spojovala 2A a 3A, tak tu vyhrál Remy Baskin
ale mistrem republiky se stal Matyáš Racek, náš nejlepší looper. Ještě jednou všem moc gratulujeme, ale mě osobně hodně zajímal názor Evana Naga, mistra světa vyjování, který na téhle soutěži byl, určitě z toho tam potkali, no a tak jsme se ho na pár otázek ohledně mistrovství zeptali. Alright, hello everyone, I'm here with world champion Evan Nagal, who's a special guest of Czech Nationals, which happened just 3 days ago in Prague. It was 15th year of this contest, and thank you very much Evan for coming. How did you enjoy the whole event? The event was really cool. It's always fun in Europe, more so than probably any other continent. So, yeah, it was cool. All right, so Czech Nationals, how was it? What would be like the highlight, or just can you like summarize the whole thing and describe it to our viewers? Okay, yeah. So mainly the biggest thing was that the judging system was really interesting, and it was so dramatic, man. Because like every time I thought somebody would win, then the next guy would come on and like do a better performance, and it just sent me like on a heart attack. Or I don't know how you say that. It just gave me a heart attack multiple times. I was like, it was so emotional for me, exciting, also sad at times. So the emotional roller coaster was a lot bigger, I'd say. All right, can you describe the judging system for people who has not been there? Yeah, so the judging system is actually a live system, which is really cool, where after the person performs, they get their score immediately. And I think this is like a really good thing, at least to try out and test out. And from what I saw this contest, it seems a lot more interesting, and hopefully that'll give yo-yoing a chance to make bigger news segments, or like even maybe get on ESPN or something in the future. Cool. So you think this judging system, the thing Czech Association tried at this contest, could be spread to other competitions all around the world? Yeah, actually, I did see one being judged a similar way in Japan Open Yo-Yo contest the same year. But I think that this judging system is definitely something that should be tried out in other countries. Maybe some people won't like it, and some people will. But overall, it's good to like try something different, All right. So let's get to the Czech yo-yo players, and we also had a lot of European yo-yo players. What did you think of the level of a play at this contest? Yeah, it's solid. So the thing is interesting about Europe is basically the players here are more creative, and so all their tricks are really interesting. Like if you look at Japan or US, generally there's more players who just play to the judging system and like try to win. But here everybody has their own style, and I think that's even more important to me than just pure like ability to score points, Any players, any newcomers, any names that you would remember? Anyone surprised you? Anyone could be possibly a new member of Edge Nation? Oh yeah, this is a good one. Dude, 2 of them, man. First of all, Jonas, I forget his last name. Do you know? Ozana? Jonas Ozana and Macias Dormišek. Dormišek, yeah. The Czech names are so hard, but yeah, those 2 are looking really, really solid. What do you think of the results and of the whole Czech 1A finals? Yeah, I mean, the results were obviously exciting because they came out immediately, and instead of like one intense moment at the end, it was like a bunch of continuous exciting moments. After Malik's freestyle, I think everybody knew that he took the victory. At least in my mind, it was pretty clear. He won by quite a large margin. So yeah, it's just interesting to see. There's a few things that I noticed. The judging from Europe, at least the clickers, are a lot different from US to Europe. And I was talking with Remy about this because we had a lot of similar scoring of each players individually. But at the end of the day, the European judges scored a little different, which is fine. It's just, a different style. But I think overall, the champion was for sure correct. Like I think Malik definitely deserved it. And yeah, I'm just excited to see what everybody else has in store for us in the future. All right, cool. So you did quite a lot of traveling. You're leaving Prague in a couple hours. We gotta head to the airport really soon. Mm-hmm. What's your next trip? What's the next destination? I'm going to Italy, in Rome, to visit my fellow Edge Nation brother, Loris Rosa. So that's gonna be fun. All right, so thank you very much for being our special guest. Thank you for coming and supporting Czech Nationals. I really appreciate it. Enjoy your time in Italy. Make sure you guys follow Evan Nagao. You follow his Instagram and YouTube channel. Thank you very much, man. All right, thanks, bro.
No a minulý týden jsme tady měli soutěž, typovali jste novýho mistra České republiky, tím se stal Michal Malík. Takže z těch správných komentářů jsme vybrali jednoho a tím se stal... Moc gratulujeme, pošli nám adresu, ať víme, kam ty joja máme poslat, kámo. No a jelikož jste nám psali hodně o hosta, tak do tohohle dílu jsme si pozvali novýho mistra České republiky a tím je Michal Malík. Nazdar, kámo. Čus. Tak vítej u nás. Já bych se tě chtěl zeptat na to, jak hodně ses na tuhle soutěž připravoval. Připravoval jsem se na ní jako obvykle, takže měsíc až 2 před mistrovstvím. A ty už jsi mistrem České republiky v běhání po třetí. Který z těch titulů byl nejtěžší? Nejtěžší? Asi druhý. Proč zrovna Možná ten první, druhý? Možná první. Všechny jsou těžký, nedokážu říct. No a byli aspoň nějak v něčem jiný? Tak ten první byl jiný v tom, že jsem jako ještě nikdy nevyhrál, takže mi jako o nic nešlo skoro. Ten druhý o tom, že jsem chtěl obhájit. Jasně. A ten třetí, že jsem tě chtěl dohnat jako 3 po sobě. Hele, mě by zajímalo, s jakým jsi jel jojem, tenhle tvůj freestyle. S Maliciusem. S Maliciusem a to je co za jo? To ještě jo není, ale bude to jo někdy kolem Evropy. A můžeš nám prozradit o něm něco jiného, než že je to tvůj signature a že bude okolo Evropy releasenutý? Já bych vás nechal překvapit. OK, já jsem si všimnul hezký freestyle, dobře postavený, dobře i zajetej, ale na konci si tam měl uzel. Zhruba, já nevím, nějakých 20 vteřin před koncem. To tak, no. Neměnil si, dojel jsi to s tím, co jsi říkal v tu chvíli, když jsi viděl, že máš okolo ložiska uzel? No, já jsem měl úplně identický úzel v kvalifikaci na Hitsu. Aha. A taky jsem to s ním tak nějak odjel. Takže jsem si řekl, že to risknu. No, nějak se to povedlo, no. Tak pohoda, takže Major Reaction nepadly. Hele, tohle bylo první mistrovství nějakého státu, na kterém se použil live judging. Jak se ti tahle novinka líbila? Bál jsem se to, ale nakonec mi to přišlo v pohodě. Takže bys to používal i dál? Na všech soutěžích, mezinárodně, na Worldsech? Byl bych rád, kdyby to tak bylo. No super, tak to rád slyším. Jaký to bylo, protože ty jsi jako obhájce titulu šel úplně jako poslední, jaký to bylo vidět ty výsledky těch před tebou a to, že měli fakt hodně bodů, říkal jsi třeba, ty vole, tak tohle nedám. No a já jsem se je snažil nevnímat. Já jsem se jako celkově snažil být někde jinde. Přišel jsem se kouknout jenom na nějaký týpky, které mě fakt zajímaly. Mhm. A jinak nevím, jako věděl jsem, jaký je třeba top 4 pořadí, ale nějak Jo. jsem si to neuvědomoval, když jsem šel na ten freestyle. Takže jsi to nevnímal, neznervózňovalo tě to, prostě pohoda. Mám tady úplně poslední otázku a to je, co chystáš ve svých plánech na rok 2019? Znovu se pokusím o to vyhrát Evropu, minule to nevyšlo, tak uvidíme, co letos. Kdo myslíš, že bude největší soupeř? Tal a Kasper. Mhm. A co dál, kromě Evropy? A ještě Konstantina, to jsem zapomněl. Krom Evropy uvidíme, co Cleveland, jestli se tam dostanou nebo ne. A taky bych chtěl potom dát autoškolu. Tak to asi zmákneš, ne? Uvidíme. No, tak hodně štěstí, ale ještě než půjdeš, tak já jsem si na tebe připravil takovou jednu dobrou věc, protože freestyle se jim ti jde, to si dokázal, 3x mistr republiky, ale jeden ze sponzorů mistrovství byl takový dron, který se jmenuje Supernova od firmy Airhawks a s tím se dají taky dělat různý triky. A já bych chtěl vidět, jestli Malík zvládne nějaký triky i s tímhle dronem. Což pro? Tomu ver. Tomu ver? Tak jdem na to. Takže jdeme na to, jo. Tady to je. Tak se ukaž. Je tam takový návod s trikama, tak já ti můžu trošku poradit. Já už jsem totiž maličko trénoval. Tady je nabíječka a náhradní vrtule, tak to taky snad nebudeme potřebovat. Tady je dron. Hele, takže funguje to tak, že to má prostě 5 senzorů, takhle 4 na straně, jeden ze spoda, ty to ovládáš rukama a když tomu dáváš různý povely, tak to dělá různý triky. Jo? Tak schválně, kolik jich malých zmákne. No vidíš, teď ho musíš jakoby podržet, než ze zelená. A pak, když to povyhodíš, tak on letí a když ho chceš zastavit, tak ho jenom překlopíš vzhůru nohama a on se zastaví. Hele, tak zkus první trik a to je jenom, že držíš takhle ruce z obou stran a on se začne točit.
troubles. Erase your mind of its bad ways. Keep smiling. Tak tohle byla ukázka toho, co se dá dělat s Supernovou, s tímhle freestylovým dronem. No a my máme jednoho pro vás do soutěže. Takže kdo by chtěl tohohle drona vyhrát, tak musíte lajknout tohle video, nasdílet ho na váš Facebook a tipnout si do komentářů, kdo z nás zvládne na jedno nabití víc triků. My jsme si s Malíkem dali takovej battle o to, kdo na jedno nabití dá víc různých triků. Takže tipněte si, jestli jich zvládnu víc. Malík nebo já a v příštím díle se dozvíte, jak to dopadlo. Tak tohle byly slušný news, dnešní host Michal Malík, díky moc, že jsi dorazil, no a vidíme se příští týden. Čau.